Víš, přátelé, aby si muzikanti taky trošku odlevili, tak já to zkusím odlehčit. Jenom tak trošku jsem si vzpomněl na pár příhod, které jsme spolu zažili. Představte si, že před 35 roky tu naši družbu začal vlastně jeden Bosková, jmenoval se Alois Beneš. Alois Beneš jezdil po Chorvatsku jako průvodce CKM a jednou se také dostal do Starého Gradu na ostrov Hvar a setkal se tam s panem Matkem Franetovičem. A pan Franetovič byl tehdy předsedník klasby a jako muziky a s panem Benešem se domluvili, že v Boskovicích existuje taky taková kapela, kterou jsem tenkrát vedl já, byl to městský orchestr, 80 členů, pak 60 členů, pak 40 členů, podle toho, jak bylo kdy potřeba. No a tak jsme jeli v 82. roku do Chorvatska, ale poprvé musel přijet chorvatský orchestr k nám. Takže na 1. máje, vždycky to muselo být politicky podpořeno, na 1. máje 82 přijeli Chorvati v takových fráčcích, každý měl šestáček, nebo třeba do rána napadl sníh. Přátelé, takže to bylo pro ně překvapení. V každém případě jsme to zvládli, zalovili jsme ve svých skříních, půjčili jsme jim naše bundy a 1. máje proběhl. Jenom tak trošku, aby si muzikanti odfrkli.
Thank you.
Potlesk ve stoje, to je ono. Milí přátelé, jistě se mnou budete souhlasit, že jsme slyšeli krásné skladby. Moc se nám to líbilo. Tady máme jeden pamětní list. Akademická je plakát. Jana Hejlová pro tuto příležitost vytvořila takový krásný obraz. Takže tento obraz bude vyset u vás na zkušení, je to tak? Ano. A pro tebe mám taky dárek, budeš s náma hrávat. Kričku. Pane starosto, kdybyste byli tak laskav. Přátelé, ještě jedna krásná skladba, taková jejich boj i boj!
přátelé, ještě